Bohužel nemůžeme dělat ten zero fluoro, jak jsem říkal, jo. Takže teďko tady zavádíme takzvaný pigtail, neboli teda kateter s prasečím ocáskem, což je klasický angiografický kateter, známý 100 let. A chceme dělat nástřik kontrastem. Dáme v angulaci teda nějakých 35 pravá šikma, nebo 30, nám bude stačit. Tak můžeme jet, jo? Takže to je angiografický nástřik pravý komory. A my to děláme hlavně kvůli tomu, abychom měli referenční prostředí, abychom věděli, kam potom budeme dávat ten vlastní stimulátorek. OK. Super. Tak můžeme to tahat. Nice. To je zavaděč, kterým potom půjde ten katetr, jo. Má to trošku víc než centiák, šířku nebo ten průměr 27 French. French je francouzský jako inch, jo, takže. Což je 0,33 mm. Bezvadný, takže tady tím šítem potom, tím zavaděčem, budeme potom dávat celý ten systém, který vám dáme na stůl, až teprve to tam dáme, jo. Samozřejmě to vypadá jako velký kalibr, ale překvapivě to docela jako pěkně jde krásně zavádět, jo. OK, super. Tak jo. Tak. Tak vidíte, že to zavádění není tak jako nějak drsný. Protože je obezřetný, ale má to takový hydrofilní povrch, ten zavaděč, takže krásně to klouže, jo? Tak vidíte na tom rentgenu, tady vidíte krásně zavedený ten zavaděč v pozici, jako na přechodu. OK. Tak. A teďko už připravíme ten vlastní. Okay. Tak, teď zavaděcí katetr má madlo. Tohle to jsou dva ovládací elementy. Tohle to je na ohýbání, to vám potom ukážeme, ohýbání toho katetru, a tohle to je na vysouvání toho válečku s tím stimulátorem. Super. Okay. Okay. Teď to otevřeme takhle hezky. A to je vlastně tenhle ten stimulátor, který tam potom bude zůstávat, jo? Ten váleček. Teď to musíme naplnit vodou. Furt tam jdou bubliny, už tam bubliny nejdou. Už je to nějak čistý, krásný, volný. A teď to zasuneme do zaváděcí polohy. Stimulátorek je zakrytý v tom zaváděcím katetru, takhle hezky, jo? Teď si připravíme tady mixturu s kontrastem. Kontrastní látku. Okay. Tady na tom šaftu vidíte, že tady je kus modrý, kus černý. Tady vlastně ta dílka toho šítu odpovídá tý modrý. Takže do té černé barvy já můžu zavádět ten katetr úplně volně. Tak a teď už budu někde na konci. Super. Tak, to vidíte, jak ten stimulátor jde ven. Stáhnul jsem ten zavaděč pod úroveň té pravý síně a teď už bychom mohli dát tu angulaci tak, jak jsme to měli při tom nástřiku. A teď máme jako referenční obrázek a tady tím šedým čudlíkem budu ten stimulátorek ovládat. Teď vidíte, že na EKG, který tady krásně běží, tak vidíme nějaký extrasystoly, že se dotýkáme té stěny pravé komory a jak vlastně se mění to pole vlastně té stimulace a těch různých výkonů, že vlastně ta angiografie je dobrá, kvalitní, je čím dál tím víc potřeba i u výkonů, který se klasicky dělali s malým angiografickým posuvným mobilním systémem. Jo. Znamená, že vlastně klasicky pojetí ještě v hlav těch normálních doktorů, které ještě fungují,
tak kardiostimulátor je něco, co se dá dělat na nějakým polomalým sálku s malým pohybným angiem, třeba implantační sálek na stimulátory budou mít s malým angiem, jo? Protože mají super, budou mít super nový pracoviště, ale prostě nechápou, že mají mít velký angio, protože na tyhle ty technologie, které jdou dopředu, tak i ta běžná kardiostimulace prostě potřebuje tenhle ten sál. Jakmile máš větší body mass index, máš 35 a vejš body mass index, tak tam nic nevidíš. Jo? Tak já teď udělám velký nástřik, abychom viděli, kde jsme. No, jsme docela dobře, Toši. Co ty myslíš? Měli jsme tam málo kontrastu, protože je to malý, já jsem šetřil, ale to vypadá to dobře, jo? Takže teď máme v jednu polohu v levý šikmý poloze. Podíváme se na to ještě, jak to vypadalo teda, protože to jsme si neudělali. V té pravý. Okay. OK, super. Tak si ještě dáme to trošku jinam. Vypadá dobře, ne? Tak, teď jsme připraveni to uvolnit tam, kde to máme mít. Takže si tady připravíme ty, tohle je mechanismus, kterým to drží vlastně v té pozici. Tak, teď je to uvolněno v tom místě, kde to chceme mít. A protože to chceme vidět lépe, budeme testovat fixaci toho systému. Dáme trošku nějakým zoomu. A jdem, jo, tak jdem tak. Tak otvírají se teda hezky. Super, jo, bezvadný. Tak to máme krásný. A teď si tam dáme Jirko nebo někdo, jako je nám tam nějaký časomíru. Tak jo, super. Teď máme tu kapsličku, máme v pozici, máme to v úponu té pravé komory, v místě, kde si myslíme, že to máme mít. A teď jste viděli, jak jsem to trošku tahal jakoby za ten úpon. A my tam sledujeme na tom angiu, a právě proto zase potřebujeme dobrý zobrazovací zařízení, abychom viděli, jak se ty, já jsem to neukazoval, tam jsou 4 kotvičky a ty 4 kotvičky, když jsou v pozici úponu, oni nejdou skrz stěnu, oni se zaháčkují za trámčinu toho těch svalíků, té pravé komoře, a to, že ta fixace je dobrá, kvalitní, se pozná podle toho, jak se ty háčky otvírají. Když to tahám, tak se otvírají. Že to má fyzika. Takže já, když vidím, že se 2-3 otvírají, vím, že to ukotvení dostačující. Aby byla dobrá pozice, dobrá kvalitní funkce, tý stimulace, tak se říká arbitrálně, že by měly být aspoň 2 kotvy jako v dobrém kontaktu, to znamená otvírat se a když jsou 4, tak tím lépe. Dobře, tak máme minutu skoro a půl. Tahli jsme jenom jednou, že jo? Tak bychom zkusili teda signál. A samozřejmě jako budeme zkoušet, tady má kolega Toši, tady má programér už nad hrudníkem pacientky. Teď testujeme hlavně to, jestli máme dobrý signál. Takže máme 9,9, má skoro 10 mV signál snímání toho komplexu, to znamená v té komoře musíme snímat, aby ten stimulátor věděl, že nemá stimulát v době, kdy není potřeba, tak musí snímat ten signál. Takže snímání máme dobrý, máme 2 minuty od toho testování, protože my víme, že když to testujeme, to znamená taháme za tu tkáň, to vlastně trošku ničíme, dráždíme ty svalíky, takže potom nemáme dobrý parametry elektrofyziologický. Takže čekáme ty 2 minuty, mělo by to být dobrý, tak a pojďme stimulovat. Takže máme 1,75 a čekáme, jo? Tak počkáme zase další asi minutu nebo 2 minuty a když uvidíme, že ten trend bude pokles a že se nám zlepšuje ten práh, tak bychom věděli, že ten systém můžeme považovat za... Zkusme říct ještě signál teda mezi čase. Tak se vám zlepšuje signál, tak to je super.
Máme skoro minutu, tak pojďme to po té minutě. Tak je, na 2,5 pojedeš? Tak pojď. Já se ještě zkontroluji polohu toho. Ty kapsle. Než to uvolníme. A teď už jsme ready na to uvolnění toho stimulátorku. A abychom to uvolnili, dejte mi světlo. Aha, tak jo, hotovo, dobrý, super.